naší hlavní zprávy. Rychlý obrat v protiepidemických pravidlech příjezdů do Česka. Povinné testy pro Čechy nakonec nebudou. Další tisíce lidí skončí u dodavatele poslední instance. Konec ohlásily dvě menší energetické firmy. Čeští hokejisté do 20 let neodehrají přípravné utkání před mistrovstvím světa proti Švýcarsku. A dnes bude zataženo až oblačno, zpočátku s deštěm nebo přeháňkami, teploty až 10 stupňů. Jsou tu hlavní zprávy a Martin Matějka. Radiožurnál Zprávy. Ministerstvo zdravotnictví nakonec od 3. ledna nezpřísní pravidla pro Čechy, kteří se ze zahraničí vrací zpátky do země. Při příjezdu tak nebudou potřebovat PCR test. Resort to večer uvedl na svém Twitteru. Ještě odpoledne přitom avizoval, že Češi test budou muset odstoupit. S podrobnostmi je ve studiu redaktorka Adéla Paruchová. Ministerstvo na svém twitterovém účtu napsalo, že při přípravě a zveřejnění nových opatření došlo k nedorozumění. Podle aktualizovaných pravidel budou nakonec koronavirový test před příjezdem do Česka potřebovat jenom cizinci ze zemí mimo Evropskou unii, pokud nemají v Česku trvalý pobyt. Rychlé změny pravidel kritizoval opoziční poslanec Karel Havlíček z hnutí ANO. Vyhlásili podmínky pro všechny, kteří budou buď cestovat do České republiky nebo se vracet do České republiky. Nikdo neví, pro koho to vlastně platí, takže chaos a zmatek. Podobně se vyjádřil taky předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Podle něj mohly rychlé změny v opatřeních mnoho lidí zmást. Adéla Paruchová, Radiožurnál. Dnes je štědrý den, křesťané se připravují na příchod Ježíše Krista. Většina rodin chystá slavnostní večeři a děti se těší na rozbalování dárků pod vánočním stromečkem. Malé provozovny, benzínové pumpy nebo třeba obchody na nádražích můžou mít dnes otevřeno celý